Sláva nazdar výletu, výletu, výletu. A nezmokli jsme, už jsme tady. Šalom, ahoj. K-o-l... Kolín! Stejně vám řeknu, pane, doma je přece jen doma. Že váháte? Sáděra, pane, já už se vidím v tom našem rybníčku. Vsaďte se, že tam trefíme po slepu. Ano, a kdo dřív? Pane, to přece není náš rybník. Jestli jsme neskočili až na říp. No, jestli jsme zabloudili, tak si můžeme zahrát třeba na perníkovou chaloupku. Já budu Mařenka, vy zas Jeníček. Drobečky, mňam, máme kvalitní. No tak nestojím a trousím. Ano, abychom nezabloudili. Aha, zase ta vaše finta. Žerete moje znamínka. Já nehraju. No, mají je v pohádce sezobat ptáci, anebo já. Ostatně můžem si zahrát jinou. Jůru, pane, koukněte na ten divnej měsíc. Pane, on je to pumlíč. Jo, pěknej pumlík. Spíš konipas břichopas to je. Pravít, opovážlivá, ještě že neslup celou tašku, protože my si teď zahrajem novou. Co to bouchlo? Ale to spad buben do kedluben. My si zahrajem... Zemětřesení. U kolína a zemětřesení. Pane, je to tu dočista zakouzlený. Pryč, pane. A zrovna ne, sáděra. Kdo pak je tady doma? My nebo tyhle šaškárny? Just hrajem dál. Červenou karkulku umíte, že jo? Ano. Ano. Tak až já zavolám už, tady se potkáme. Artuš! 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 Herdek, už jdu. Vždyť nejsem hluchej, porád. Já jsem malá karkulička, co si vyšla do lesíčka. Do lesíčka. Tak nekoukejte tak hloupě, pane, a říkejte, kam pak jdeš, dceruško, co to máš v košíčku? Jejda, vám to dnes nejde. Jo, a jak jste se vymódil? Viděl jste někdy vlka? Vlk ten má uši a čumák, ne knedlík. Pryč, pane, to nejsem já. A kdo je to teda? No, nevím. Musíme někam zavolat. A kam? No někam vejš. Halo, já hlásím, že u kolína něco sedí. Asi verliba.
Nastydla. Jak prosím? Ano. Co? Co říkají, pane? U Kolína a Verliba. Jak to, když... Hopču. Aha, to máme dělat jakože Verliba není. No dobrý. Jo, ale kde pak si budeme hrát? Tady, kde jinde. Jdem na věc. Tak co? Co pak tohle se dělá? Takhle tu kejchat na lesy? Jméno, bydliště, povolání. A honem. Mrož, prosím. Mrož Josef, ploutvonožec. Od svatého Vavřínce. Pane, slyšíte dobře, vždyť je od Domažlic. No z Chocka, no. To auto se mýlí. Ale nemýlí. A vy jste tudíž ploutvochod a žádnej ploutvonožec. A vy chcete klamat orgán. Ale ne, prosím. Hale jo, Ale ne. tak hale. Co pa je tůhle? Chocko, Domažlice. A tady? No. A ty svatý Vavřinečku, stojíš na pěkným kopečku. Ale já říkal Vavřinec. Od Vavřince až k Jukonu hučí severák, ha. Po mé kůži kamarádi pase eskimák, ha. Je, vy jste přišel až od Eskimáku. Ha. Kudy by se sem dostal? Ráno to vždycky vezmu tudyhle tady až semhle, do proudu golfského pro zahřátí. Ale on Artuš pořád, že sám, že ne za ruku. Já volal, křičel. Mořský proud, pánové, to je strašná síla. Golfský, ten je zvlášť vypečený. No to je taky nápad. Smrňou jsem přes Atlantik. Naposled jsem ho zaslechl někde tady. Artuš! Tak hele, Počkejte, pane. On chudák toho malinkýho dočista ztratil. Koukni, tak nebreč. Utři si očíčka. No, hezky se vysmrkej. Malej mrož u Kolína se nemůže ztratit. zvlášť jestli huláká jako ty. Artuš ten zpívá. Jako Rufus Aquino. Jo, tak on Artuš je pumlíč. Jinak též podípas, břichopas. Tak pozor! Drž si klobouk! Tradá! Dobře se dívej! Artušek, tady je. Artuši, koukej! Tatínek. Tady jsem. Tady. Drsňák, no počkej. Teď tak mít šutrák, jedinej šutrák. Pánové, po dobrém, po dobrém.
Jenom se neboj, teď on Artuš je přece na bonbony. Vy ještě máte? Mhm. Hurá! To nám to parádně vyšlo. Jo, mlsat se nemá. Vidíte? Nachytal se. Teď půjde pěkně do pelíšku. No, a je po ptákách. A můžeš to fičet po labi. Zas mezi eskimáky. Jako žíždivá čára. Pánové, děkuji vám. Děkuji za všecko. A u Hamburku se radši přeptej. Pro jistotu. A ty svý uličníky si raději přivaž na šňůrku. Ano, pánové. Jo, a pozor na šutry. Ahoj. Nebo? Ahoj. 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 No a my si teď dáme koupaniko. Hup tam, brácho. Vy taky.